Vážení přátelé, já vás vítám u sledování tohoto speciálního videa, které bude trošičku delší a upovídanější než všechny předchozí a ve kterém si odpovíme na jednu zásadní otázku. A to, zda je lepší tříválcová Laverda 1000 nebo 1200. Jak víte, tak klasickými italskými superbajkami se zabýváme už přes 10 let. A kdekoliv přijedeme s těmi motocykly, tak největší rozruch vždycky způsobí motocykly značky Laverda a speciálně jejich tříválce. Jsou natolik výjimečné a populární, že prostě neprojdou bez povšimnutí. Nicméně mezi sběrateli je populárnější model 1000, za který je potřeba zaplatit o 2 až 3 tisíce euro více než za model 1200. Tak tomu bylo i v době jejich uvedení na trh, kde model 1000 byl svého času nejrychlejší sériově vyráběný motocykl a model 1200 bohužel ten rekord nepřekonal. My máme naštěstí ve sbírce oba dva motocykly. Z dnešního úhlu pohledu víme, že maximální rychlost není všechno a proto jsme se rozhodli zjistit, který ten motocykl je opravdu lepší. A vymysleli jsme si proto samozřejmě speciální test, který vám za chviličku vysvětlím. Laverda 1000 a Laverda 1200 se konstrukčně prakticky neliší. Jediná zásadní konstrukční změna, to si všimněte, je délka uchycení zadních tlumičů. Takhle to vypadá u 1200 a takhle to vypadá u Laverdy 1000. Pokud jde o motor, tak vlastně 1200 je převrtaný motor z 1000 s tím, že 1000 má kompresní poměr 10 nebo dokonce 10,5 k 1 a 1200 má kompresní poměr 8,5 k 1. To znamená, že 1000 je prostě laděná do sportovna a motor 1200 je laděn spíš na vyšší krutící moment a na cestovní využití. Jak se to projeví za jízdy, to se dozvíme. Pro naše dvě motorky jsme si vymysleli test, který se skládá ze 3 částí. V první části přetestujeme motorky na letišti ve sprintu na čtvrt míle. To je něco, co jsme si nemohli odpustit. V druhé části to bude krátká projížďka kolem komína v rámci našeho týmu Mechanika Tricolore, to znamená v rámci jezdců, kteří jsou zvyklí jezdit na těchto starých klasických italských mašinách ze 70. let. A třetí část bude nějaká delší projížďka, do které zapojíme jezdce, který se účastní našeho Classic Italian Day, to znamená kluky, kteří normálně denně jezdí na moderních motorkách a nemají až tolik zkušeností, anebo dokonce nemají žádné zkušenosti s těmito klasickými stroji. No a budeme se prostě ptát, jaké jsou jejich pocity a kterou motorku by si vybrali i pod podmínkou, že za 1000 je třeba zaplatit 2 až 3 tisíce euro víc. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Zůstaňte s námi a sledujte nás. No a jaké jsou závěry po krátké projížďce kolem komína? Jaké jsou názory jezdců Mechanika Tricolore? Bohužel jsme to nezaznamenali na kameru, takže já to shrnu. Výsledek se dal čekat. Jezdec, který preferuje klidnější a cestovnější jízdu, vybírá Laverdu 1200. Jezdec, který má v sobě sportovnějšího ducha, vybírá Laverdu 1000. Takže to byl závěr, který se dal předpokládat. A uvidíme, co tomu řeknou jezdci, kteří jezdí denně na moderních motorkách. Ale než se k tomu dostaneme, pojďme si představit naše dva konkrétní motocykly. Jako první bereme zelenou Laverdu 1000 3CL z roku 76. Je to motorka, kterou jsem koupil už zhruba v roce 2013, to znamená, že už je s námi nějakou dobu. Ta motorka je v originálním stavu, má najeto něco málo pod 30 000 kilometrů podle tachometru. Jako jedna zásadní věc, která je vyměněna, je digitální zapalování, protože originální zapalování a především alternátor v dnešní době, kdy je třeba jezdit s rozsvícenými světly, prostě nefunguje. Červená 1200 z roku 78 je s námi zhruba 2 roky. Má taky vyměněný zapalování na digitální, jinak je taky v originálním stavu, kromě teda lakovaných částí, protože jsme ji koupili
a byla nastříkaná hnusným fialovým sprejem. A ještě jedna věc je tady neoriginální, jsou to řídítka. Tyhle ty řídítka jsou z modelu 1000, sportovní, skládaný, tak jak to máme rádi. A jak zhodnotili naše tříválcové lavardy účastníci naší akce Classic Italian Day, čili akce, kde si každý může přijet vyzkoušet jízdu na našich klasických italských motocyklech, to se dozvíme právě teď. Na tym jest bardziej taki harpagański ten motor. Co to znaczy harpagański? Wiesz co? Tak? Który? Nie, ten jest fajny, bardzo delikatnie się go prowadzi, zajebiście. Czyli On jest- 1000, tak? 1000. Sprawiają wrażenie, jakby ten miał 30 kg mniej. Tak, Lepiej się prowadzi zielony. lepiej się Lepiej prowadzi, fajnie się sztywniejszy. kierownica zdecydowanie łatwiej się, Te tylne łatwiej się zawieszenie. kładzie, łatwiej się przerzuca prawo-lewo. To jest jakby dwa zupełnie inne motocykle. Serio? Tak. No, wręcz. No i przy tym wiesz, różnica jest tylko w tym tylnym zawieszeniu, bo tu jest U1000 jest na stojąco i tu jest bardziej Ale położona. kątówki ramy jest ten sam. Tak, rama jest to sama. Ale tylne zawieszenie zrobi różnicę, bo wiesz co, jak ci poprowadzi tył, no to tak można w przód, nie? Tego się troszkę... Ja wybieram zielony. Tu, tym, przykładowo, nie wiem czemu, w tym bardziej mi się wydaje, że siedzę bardziej prosto, a tam bardziej sportowo. Tak, to jest bardziej. No bo kierownica jest inaczej poskładana. Tu, ona jest do przodu. ten element w kierownicy odwrócony. ty masz odwrotnie, czyli w 1000 odwrotnie, jest długi i krótki w dół. Ciekawe jakby Czyli tu ta jest bardziej do przodu wysunięta. Ta jest bardziej do przodu wysunięta. Tak. I to robi różnicę. No? Pokud jste dokoukali až sem, tak už asi konečně čekáte tu slibovanou první část testu neboli závod na čtvrtmíle na letišti. Jenomže toho materiálu je tolik, že jsme se rozhodli to dát do dalšího filmu. To znamená, klikněte si prosím na další film na našem kanále, tam to všechno máte, uvidíte to, sledujte nás, díky a zase někdy na viděnou.